Tak, já vás vítám u dalšího videa. A tady to vypadá, jako kdyby se měl natáčet velkofilm, ale potřebuju protřídit ty stativy, protože ze dvou se bude dělat slider, neboli pojezd, a jeden si potřebuju nechat do dílny a jeden na doma. Takže mám čtyři. Úplně jiný den, úplně jiný čas, úplně jiný já. Perpetuum mobile, to každý chtěl by znát. Stroj, který ničím nemusíš hnát. Snil o něm každý i blázený král. A marně si stále svý kresy hrál. Píseň, co zpívám vám, nechce nic jít a nebude pít, a přesto dál bude mít svůj nekonečný pít. Nečekej, rychle vstyk, zkus, že to není žádný trik, poznáš to sám, hned bude ti líp, nesmíš stát, v tom je ten vtip. Hudba má spát, zná každý svůj soul, slyš ten rytmus, je to starý dobrý soul, jen dál svět se točí, skákej, zpívej má, jen to zkus a tak rychle, rychle, rychle. Z dálky. No, já jsem vám tam dal jenom takový ten zkrácený sestřih z té vlastně výroby, že si myslím, že to je zbytečný, to každý snad vidí, jako jak jsem to udělal a tak, takže teďka jenom pár slov k tomu. Tak, hele, už to mám na flycamu. Funguje to úplně bezvadně. Funguje to úplně super a nemusím nic pořád vymýšlet s destičkou tady s tou, protože šroubovat to kvůli jednomu záběru vždycky to je pakárna. Takže tak, takže teďka ještě dodělám pojezd a to bude asi konec tady toho videa. No hele, takže takhle je to komplet hotový. Má to teda, jak jsem říkal, 2 metry. Předělal jsem to na ty plastový a rychlo upínací. Tady je teda klasická celá hlava, normálně z hamy. Jinak akorát tady ještě budu asi dávat jinou tuhle hlavu, protože tady je rozbitý tohle.
to naklápění a já když pak pojedu záběr, co bude třeba že z kopce, tak já bych nemohl dát tu kameru vodorovně, že jo, měl bych ji takhle vlastně šikmo. Takže to pak vyměním ještě za jiný, z nějakého stativu, protože na stativu tohle nenaklápím nikdy. Tak to jenom přešroubuju pak, protože to jenom má přešroubovat, jo. Jinak ta výrobní cena, když nepočítám ty stativy, ty vole, ty hliníky stály tak 400, nějaký šroubky. Takže do 500. Do 5 kg, když to počítám. A nepočítám teda stativy, že jo. A tady tu hlavu. To už jako tu hlavu nevím. Dala by se použít i něco jiného. Kdybys to chtěl třeba jenom na záběry, že bys prostě jezdil rovně, tak tam ani tu hlavu nemusíš mít, že jo, stačí. Jenom tu, ten foťák tam přišroubovat. Pak budu mít ještě udělanou tady v půlce. Tady je přesně půlka. Tady mám tohle, aby mě to drželo u sebe. Tak tady ještě, jo, se nějak rozsvítilo slunce. Tady ještě bude jedna destička, kdybych chtěl točit, že jo, tohleto, aby bylo volný. Třeba když bych to chtěl dát například do okýnka, do auta a tak, tak tady ještě udělám jednu destičku, ty vás si to rozsvítilo. No, takže tak nějak. Sedm, šest, pět, tři, dva. Prd. Co to kopu?